Fotograf Jan Šibík, dobrý den, vítejte v DVTV. Dobrý den. Po 30 letech se vracíte knihou a výstavou k událostem v roce 1989, k pádu minulého režimu nejenom v tehdejším Československu. Fotil jste sametovou revoluci v Praze, pád berlínské zdi a vlastně i ten krvavý převrat na konci roku 89 v Rumunsku, v Bukurešti. Zajímalo by mě, co z toho, co se jmenoval, pro vás bylo nejsilnější tehdy? Bezesporu pád berlínské zdi, protože já jsem fotografoval, vlastně ta první část té knihy jsou demonstrace, které předcházely revoluci. Ano. A mně to připadlo, že to je absolutně zabetonovaný, že není prostě nějaká šance. Neviděl jsem prostě tu změnu. Tady u nás. Ano. Ale těch 7 dnů před pádem té berlínské zdi, najednou, když jsem tam prostě byl, a když jsem viděl, jak ty zmatený pohraničáři ještě z Německé demokratické republiky stojí na té zdi, a ze spoda už to ty lidi bourají těma krumpáčema, tak tam jsem si říkal, to se musí něco ustát i u nás. Tam jsem poprvé uvěřil, takže to byl pro mě úplně ten nejdůležitější okamžik, nejemocionálnější. Pokud se úplně nepletu, a jestli si dobře pamatuju z vašich předchozích rozhovorů, tak vy jste se tehdy dostal už do západního Berlína. Ano. Jak se vám to podařilo? Náhoda. Já jsem vlastně poslouchal Svobodnou Evropu, tam ministr zahraničí Německé demokratické republiky, teď jsem vzpomenul jeho jméno. Ani já si ho nespomenu, nikdy si ho nemůžu vzpomenout. To bylo takové to slavné vystoupení, kdy on byl úplně na nervy z toho. Měl ty papíry a teď padla otázka, tak od kdy občané Německé demokratické republiky můžou do západního Berlína a do západního Německa bez víz. A on se tak hrabal v těch papírech a řekl asi s okamžitou platností. No. A to bylo večer, to bylo 9. listopadu a už tu noc se tam ty lidi začali valit. Já jsem to slyšel na té Svobodné Evropě. No takže jsem si sednul do prvního vlaku ráno, odjel jsem tam, ale mně nedošlo vlastně, že se to netýká Československého občana. No. Takže já jsem přišel na přechod a oni mi říkali, no ale vy potřebujete vízum. No ale na druhém nebo třetím přechodu mi pomohlo štěstí. Oni řekli, ty pohraničáři, zvedněte pasy, tak jsem zvednul ten český a takhle jsem prošel do toho západního Berlína. A hned za hranicí jsem dostal kafe a ty jsem na to koukal. A to jako kafe v hrnku jste dostal? Ne, kilový kafe. No. Jako dáreček, vstupní dáreček do západního Německa. Ano, dostali všichni tam byli, všichni dostali ty dárečky. Některý lidi dostávali potom i 100 marek, ty jsem teda nedostal. No, ale já jsem spěchal k té zdi, že? Takže jsem se dostal k té zdi. To znamená, že ta fotografie vaše skrz vlastně tu díru ve zdi, která je i ve vaší knize, tak ta je focená ze západního Berlína do východního. Z té východní části se v podstatě nic nedělo. Aha. A to pásmo, to je nějakých 200 metrů. Takže všechno se to dělo z té západní strany. Jasně. Takže pokud jste chtěl udělat nějakou fotku, tak jste musel být v západním Berlínu. A to byl ten problém. Proto asi jako možná jeden z mála Čechoslováků, ne jediný fotograf, jsem byl ten druhý den z té druhé strany. No. Tak to bylo docela štěstí. Takže já mám vlastně jako díru a teď ty lidi koukali, co tam je. A první, co objevili, mám to na té jedné fotce, tak tam byl trabant, ale obrněný trabant. Jo, bez božních dveří mám pocit, že byl jako a tak. No vůbec, potom je ještě jedna fotografie, ta je z Pražské národní třídy a ta je pro mě zvláštní tím, že vy fotíte jako spoza těch policistů, spoza toho pohotovostního kluku. No, to mi ty fotografie říkají často, ale no, to není ona. Tady ta je z Vyšehradské ulice. Aha, já myslel, že to je z Národní třídy. No, ale takhle. Na Národní třídě mám taky takovou fotku, kde taky přes ty policajty, to je tam, jak je ta napsáno, nechceme násilí. Ano. A to je taky ten princip, za ně a udělat tu fotku. To je ona. No a to by mě zajímalo, jak jste tehdy jako fungoval tak, že jste se bez problému, nebo nevím, jestli bez problému, dostal vlastně za ty policisty. Mě pomohla zase náhoda, že já jsem byl z té strany, jak je kavárna Slavie, teď tam stál tam ten kordon těch policistů a jsem si říkal, no, tak chtělo by to přes ně. Vy ještě tu fotku máte uřízlou, tady ještě takový pendrek. Mm-hmm. Jakože ten policaj drží ten bílej pendrek. Ano, taky jasně, jasně. No, v jednom okamžiku jsem si dodal tu odvahu, přiskočil jsem tam a udělal jsem 2-3 záběry a zase jsem ustoupil. No ale co se pak stalo? Pak se stalo to, že ty lidi tady měli ty svíčky a ustoupili ty lidi asi o 2 metry. A já jsem si říkal, to by bylo dobré to obejít a udělat druhou fotku přes ty svíčky a vyrovnaný kordon těch policistů. I to jsem udělal
Pak jsem se, ano, to je ta fotka. A pak jsem se zase vrátil za ně. Tady už jsou ty obušky. Tam, ano, tak to měli všichni. Takže jsem se pak vrátil za ně. No a teď jsem dostal strach o ty filmy. A taky o sebe. Protože tam už jsem viděl, že se tam začínají přijíždět ty speciální jednotky a tohle. Jasně. Tak v jednom tom okamžiku jsem se rozhodl, jdu pryč. A bylo to perfektně načasované, protože 3 minuty potom oni vlítli na ty nebohý studenty. A na národní třídě nastalo to, co 17. večer, to, co prostě všichni vědí. No takže ano, takže já mám dost fotek z pozastech policistů. Tam ta fotografie předtím, to je vlastně ten první kontakt, kdy ten průvod se vydal se na Vyšehrad, hrobu Máchy, tak a sešel dolů, tak poprvé, ano, to je ta fotografie, ve Vyšehradské ulici, tam byly ty policisty. Ale tady mi taky vlastně pomohla hrozně velký štěstí. Vidíte tady to světlo? Tak to takhle normálně není, zvlášť v noci. Jo, to je pravda. Já jsem si dodal odvahu tam jakoby na chviličku přijít hodně blízko k ním, třeba na 3/4 metru. Aha. Vždycky, když fotím, tak lidem říkám, choďte blízko, aby to bylo všechno vidět. A v tom okamžiku mi tam nějaký štáb, myslím si, že ZDF, posvítil, takže mi to udělalo to pěkné světlo a vynikly ty oči. No. A tak to jsou ty fotky také za těma policistama a některý kolegové se mi začali ptát, hele, ale to je trochu divný, no, s těma. Jak nikdy... ty, že jste mohli jít za policajty? No, tak vždycky jsem to tak na chvilku zkusil. Tak byl jsem mladý, byl mi 25.